Co všechno v dnešním díle uvidíte? I třeba tak... No prdel! Lala! Láva! Já se můžu zapalit na vodu? Máš vodu? Nemám. Já umřu. Mám 4 srdíčka. Počkej na mě. Běžím za tebou, běžím, nebíjej, jsi tu na místě. Jsem v hlavní chodbě, kousíček od tvojí odbočky. Ne, počkej, já možná neumřu. Umřu. A těsně, ty krása. Počkej, já se k tvojí portu, no. Natáčím. Tak čau ty lidi, tady je Michal a Čeky. Ahoj a chvilku vydržel, já natáčím. A vítáme vás u 9. dílu naší taky série a co v tom díle budeme dělat, tak v dnešním díle tady nejprve mám pro Čekyho překvapení, podívej se na mě. Takže čau to lidi, vítám vás Fader u nějakého dílu, je to teda dost divný, protože už 9. dílu, au, z Tekitu a on už teda pozdravil Goro na svém kanále, takže... Jo, a už tak pozdravím ještě jednou, takže ahoj ahoj, a co v dnešním díle budeme dělat, tak... Hrozně moc věcí, až se mi ani nechce mluvit. No, ale jednou z nich je tady, co máme taky na sedůce, portál do Netheru, jenomže ten je, že potřebujeme obsidian, čili... Potřebujeme. Já jsem se tady teďka za kamerou dal jakož tady ten 8. a 9. díl nahráváme hnedka po sobě téměř, tak jsem se dal zatím na maceratu nějaký železo a udělám se nějaký brnění. Jo, počkej, máš nějakou tu gumu, máš nějakou tu gumu. Já už jsem jí dal tam do česty. Tady. Proč jsem jí dala přepálit? Protože už jí mám. 37. Aha, tak cože, dej mi! Kde? Česce ti to říkám. Nevidím. Oh můj bože. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme pořád pondělí, 20. června, 4. na 4 odpoledne. Co tam zase ještě kraftíš? 46 gouby, to je tak krásný. Já si počkám na to železo už. Oh můj bože, 24 kabelů, to je taková lahůst. Máš tak potom dalších 6 extraktorů. 29 kabelů mám. Tak počkej, tak budeš mi 30. No já mám, že já mám hodně gumy, ale nepotřebuju víc toho. Pozdě. Ale tak kabelů hodně. Takže počkej, nevadí, ale počkej, takže potřebuji rychle redstone. Generátoru to došlo, ve flashku je 182 000 euček. Takže paráda. Čtyři kabely. Hele, mám na dva solární panely věci. Tak je pojď další. Však já ještě musím vykraftit. Ještě nemám vykraftit, nic se na ně mám věci, tím, ale... Já to zatím předkopu tady. Děkuji, počkej, kamaráde. Počkej, je hlína, tak... Hlavně nevykop nic jinýho. Pozdě. Co? Nic, jenom hlínu. Mám dva solární panely, to je krásný kámo, ale... Jo, tak já jsem pojď zapojil, už jsem ti tady udělal, když stojí pro kabel. Podívej, tady takhle pěkně. No to je moc krásný, já jsem ty kabely nechal dole. Šmarja. nic, tak počkej, jak to vypadá s tím železem teda? Někdo mi volá, se moc omlouvám. Ok, já zatím si počkám na železo. Si jdem na Skypeu narušit. Tady už mám přepalovat 18. A natáčíme to. Pec. Aha, na Skype někdo volá, myslím, že na telefon. Vzhledem tomu, že se bojím, že natáčím, tak lidi... bude menší střih. Čus. A co to zapneš? Všichni to nějak nejde zapnout. Když dám F12, jo hele. A já proč natáčím, nebo nenatáčím? What? Lidi, asi čau. Jo, natáčím. Natáčíš? Tam to jsem natáčel, ježišmarja, to taky faily. A snad jsem to natáčel. Sakra, ve flečku klesá energie. Tak to taky ministřih, no. A dobrý, zase stoupá. Klesá. Ve flečku nám normálně klesá energie. Tak jasně, že nám klesá, protože... Tak se všechny tři stroje jedou, ne? No jedou, no. Tak jako... Říkaj, jak já už tady mám 8 železa. Hele, ty tam je dva solární panely. Už tam máš? Už tam jsou, no. Káš? Přibývá to vůbec? Běží? Ne, běží.
pěší, takže... Ale i tak ubývá. Protože já mám taky pocit, že zůstají z těch posledních, tam už energie nepůjde, protože ty kabely už... To je víc než 6 bloků a nevím, jestli takhle může jít, no tak to nevím kam. No, řekněme, že to jde, řekněme, že to funguje. Doufejme, budeme si to myslet prostě a budeme to doufat. Takže. Já si jdu udělat to brnění věc. Potom do nedru. Ne, ty okamžitě mazej do nedru. A do jakýho? Jak se mám dostat? A nevím. No, prostě se tam nějak dostaň. Čekal ho ty. Ale já potřebuju glowstone. Ale tak asi zjistit, i tak chci zjistit, jestli se dá vycraftit ten glowstone nebo ne. A nebo to dělat nebudu, protože to se taky dělá z redstone a glowstone, gold dustu a to by se tady dělal jak. A to se ti nechce. Mohu hledat lávu, jdu s tebou hledat lávu. Tak počkej, já si ještě jenom udělám chestplate a hnedka jdu za tebou. Bedbox tady, já nevím, co se potom nechám na ten jetpack. Ty dusty, ty nový blbosti. Já chvilku vyházím tady trošku ty kraviny. Vždycky musím, mě stačí už na chestplateu, tak já jdu si udělat chestplateu a... potřeba bych jídlo, sakra. Já zase brzo umřu. Chvilku vydrž. Nebo ne, žádný vydrž, jdeme, já už běžím. Čekaj, tak. Počkej, chleby, uděláme chleby, uděláme chleby, máme miliardy vítu. Ok, dobrý nápad. Prý. A já si ještě vezmu nějaký bloky, já si vezmu nějaký šutry, počkej, kde jsou šutry, tady ne? Počkej, to je Iron Furnace. Šutry, tady jsou šutry, či já se tady takové vezmu třeba tak kamenu, nějaký dřevo mám. Máš 10 chleba. A díky, děkuju. Tak jdeme. Si možná vezmu Iron Battle Axe. Někde tady byla, nebo Safírový meč, ne Iron Battle Axe, tak. Tak můžeme vyrazit, pojď, jdeme. Tady je Safírový meč. Uru, pro lávu. Počkej, jak jdeme do Branch Mineu, ne? Tam je větší pravděpodobnost. Ne, právě, že chápeš. Ale víš, jak je problém, že když jdeš do Branch Mineu a jdeš lávu, tak to musíš na to nalít vodu a... No, a to je takový problém, udělá kýbl. Je. Počkej, jak nesprintuje, tam zase toho jít hnedka nedojde, ne? Prosím tě. Víš, nikdy... tam je zimní biom. A ty zimní biom máš moc rád. Já jenom, že se s ním tak hezky rozeběh. No a tady je gumu. Já vzhledem tomu, tak já také nesnáším vědní bajom, že si nedokážeš ani představit. A proč ne vlastně? Já nevím, no. Ale guma. Protože prostě... Ještě úplně před toho, už dost dlouhou dobou jsem... Tenkrát si prostě dal takový v uvozovkách challenge, že prostě postavím úplně... A já možná půjdu do té naší kejvky, do té naší... Ale tady jsme byli včera. Ale já půjdu asi do té včera, jo včera. Já, Počkej, tak... Díle. Ty už jsi dole? No. Tak vidíš, jak já jdu za tebou. Já to udělám tak, že... Skáču, bacha. Jo, že to jsem vykládal, chtěl jsem vám povykládat, proč nesnáším zimní biom. Už před dost dlouhou dobou jsem si dal challenge, že postavím fakt úplně luxusní barák. Tak dík, no. Že postavím úplně luxusní barák, no. Tak začnu stavět v zimním biomu. No. A co vy ne? Celým se mi to zasněží, všude zamrzne voda. A teďka co s tím, že jo? Tak máš prostě barák VKSSky, ale nechceš ho přestavovat, že jo, tak prostě. No. Tak kudy, mistře? Hele, máš 3 železa. 3 železa? Opravdu. Já, nechal jsem je doma. To je hezké, můžeme zkusit zalíst, jestli tam náhodou nějaký nebude. Musím si přepálit, nemáme čím, vlastně koulma. Koul si natěžíš, tady kde jsem byl. Hej. Hej, ty mě žducháš. Já? Ty mě? Au. Ale kou, když bychom potřebovali, tak... No tak nějaký vem, no, ale... Čišky, tady jsme šli dolů. Tady jsme byli včera. Ale mám železo. Hele, pojď do toho Branch Mineu. Počkej, tak já mám železo, tak. Jsme teda měli do našeho Branch Mineu, ale tak... Počkej, já už... To tady je železo. Tak takhle, co tady? Vydrž, já už to mám. Železo. Mě třeba port nemá, nevím, já už tady jdu. Jedu tam, jak jsme včera branch majnili, tam určitě nějaká láva bude. Počkej, jak já jsem tam takhle portu, no. Když jsme u toho, tak už byli předtím i doma u těch diamantů, jako. Dneska byla láva, no jsme tam taky mohli zajít, ale tak. A když jsem to říkal, tak ne, jdeme někam. To jsi musel udělat kýbl a musel bys to polivat vodou. Možná jsem to jako... No
Tak počkej, kde bych kopat dál, ne? Hele, uhlí. Ty jsi vzal bronzový krumpáč? Ne, mám červený. Rubínový. A jo. Těž to ještě tak za mnou, jo. Hledám lávu. Potřebujeme hlavně lávu. Prdni se na... Najdem. Na gravel, že? No gravel vlastně budeme taky potřebovat. No co? Diamanty! Kde? No, u mě. To jsi toho řekl. Kde jsou? Hledám lávu a najdu já. No bacha, budeme ale dneska pod tíma. Taky se to může stát. Ne, ale není. Flint, výborně. Takže gravel už nepotřebujeme. Tady je těch diamantů celkem hodně. Potom řekl, kolik jich bylo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6? Paráda. Jako jen tak narazí na 6 diamantů? Why not? A ještě takový kousíček? To taky no. Já chci najít dia. Dra! Lávu. No dia taky. No kdy já by mě nevadili, ale radši bych teda tu lávu. Kdy já by mě nevadili. A tak já fakt potřebuju lávu. Tak počkej, jak já tady kopu. Jen co tady vykopu, co to kopu. Tin. Tak já si vykopu ten... Další gravel! Další dia. Já bych myslel, že řekneš další dia. Já se znamená zblázním. V příštím díle si musíme zapojit kvery. Jo, že já tam potřebuješ nějaký ty... Takový ty modrý točky, ne? Jak se to jmenuje? Landbar. A to je hnedka. Redstone. Víš, jak se to kraftí, prosím tě? Nevím, lapis. Se jmenuje, počkej. Ještě diamant bych mohl najít, jo. Kamaráde, to se jmenuje, to se kraftí z redstone torčky a lapisu. No výborně, tak já jsem tě zrovna nějaký vytíž, že mám zrovna 19. A lapis už máme celkem doma dost, takže... No, moc ho tam není, je asi 40, no. No, to je hrozný na to, že potřebujeme 4 lapizy. No, kdo říká, že si postavíme query jenom jedno. Tak se jenom tomu, že ho můžeme udělat úplně mega velký třeba, tak... Do prdel! Lava? Láva. Jak to můžu zapotnout? Máš vodu, máš vodu? Nemám. Já umřu. Mám 4 srdíčka. Počkej na mě. Běžím za tebou, běžím, neběj, jsi tu na místě. Jsem v hlavní chodbě, kousíček od tvojí odbočky. Ne, počkej, já možná neumřu. Umřu. A těsně, ty krása. Počkej, já se k tomu portu, no. Jo, barně, už jdu k tvým věcem. Jiš! Už jsem trošku vzal. Tak něco můžu dělat zpátky. Ty krása, já tam prostě... Lapis, iron gatě. No, ty jsem měl. Máš je. A díky bohu za to Safíry jsem si neměl. Tam je vepředu, běž pořád. Ale bacha, nezahučtám. Safíry jsem měl já, že? Tak to je jedno, já se nechám zatím. Úplně jedno, ale... Já je konečně nějaká láva, no ale... Tyhle, takovou... Potom se byli na video, tyhle, to byla taková blbost, co jsem udělal. Zombíka slyším někde, takže tady si mou jesku. Hej, máš... Jo, je, ještě že se budu táhnout dva krafťáky. Počkej, jak já udělám pec, já mám uhlí, já mám železo. Já mám už pec. Tak já mám uhlí, já mám železo, tak počkej. Mám taky, oboje. Už to dám. Uhlí. Počkej, uhlí nemám. A železo. A vodu ještě vlastně potřeba na to. No, to taky pravda. To je celkem podstatný. Počkej, jak udělej. Běž najít tu vodu a já tě tam potom dolezu. Tak já udělej kyblík. Já ti ho donesu. Na to je portnu třeba donesu ti kyblík, mazej už. Když mě nedojí, jsem to radši dal. Když mě to bude ještě trvat. Tak je deadpoint a další deadpoint 130 metrů ode mě, no to je fakt pěkný. Tak si ty deadpointy spíš. Tak ubrvou smrtí, tyjo. Prostě tam kopu, vidím tam lávu, jo, a stejno ní skočím. Jo, na to láva nebude stačit vůbec, kam to je malinký ložisko úplně. Tak třeba to bude víc patrový. Patrový? No prostě to bude třeba dva bloky hluboký. Jo, patrový to je, no jenže problém je, že jsem už dopadl ten gravel, ale to nevadí, no to je jedno. Tam není ani moc plných bloků, jakože... Tak kolik potřebujeme obsidiánu? Potřebujeme... 10. Tak snad najdem. 3, 4, 5, 6. Goro... Můžu tady reportnout? Nebo tam je něco takovýho? Já ještě... Můžu. Já jsem ještě vodu nenašel, takže... To je jedno. Hledám. Jsem se tam možná mohl waypoint, že teďka? No. Trefíš tam aspoň? Jo, úplně easy. Jo.
To je protože já teďka nevím, kudy vůbec ven. Tam se ztratí, jo. No já hledám vodu. Já taky. Jdu za tebou. No co kdybychom vylezli na povrch a tam nějakou ukradli. A jo, když se pám na vení mapu, tak tam jdeme. Tak víš co, pojď za mnou, tak víš co, tak pojď, tak počkej, tak jak, jdeme do trhliny, dáme ti. Já ti ukážu, kde je ta... Trhlina? Ne, počkej, jak já přemýšlím, kurma to je. Počkej, jak jdeme podle minimapy, dáme ti směrem a prokopem se, ne? Ale ne, já ti ukážu, kde je ta lava, prostě ten branch mine. A ty pak, Já tam počkám, ty se ke mně potkne. No jo. Tak, ukáž. Tak ty jo, kam chodíš, ty jo, ty se tady motáš jak vítr v bedně. Já bych ho vždycky špatně. Ježišmarja. Jo, teď jsem na to jenom cestí tady, takhle. Jo, tady jsem vlastně včera šel já, to jsem tady objevil. Ano, přesně, kamaráde. Ach jo. Stý chlapec. To je komedie. Takhle dolů. A co díš, já vůbec ty lidi svedu, jo. Jo, no. Tak. No tak já jsem tady, tak jsem se ještě na port než. Tak, no tak jo, už běž na konec, ale nespoň do lávy, jo, na konci je láva. Povídej. To bych prostě nevěděl. Pozdáš, že jsem koní umřel. Nešla jsi takovou pitomou smrtí. No takže, škrat. Tak. Jdu najít tu vodičku. Tak tam pozdravuj. A věřit ti, že ji potřebujeme. Yeah. Můžeš to říct sám, já ji donesu. Ježiš, počkej, já jsem žádu špatně. Ach jo. Neroz, co s ní tady takhle dolů, no jasně, už si úplně si vzpomínám. Kudma. Ale tady, tady je další patro tý lávy, takže... Na chvilku už tam budu, kamaráde. Jo. Nebo už tam budu v trhlině teďka. Výborně, počkej, to dáme dozadu ještě. Ale dobrý, má ta láva není tak mrňá, ale ona pokračuje, dáme dozadu. To je dobře. Ani tam nedošáhnu krumpáčem, takže ona... Ale jako já si myslím, že 10 obsidiánů máme úplně v pohodě. To doufám. No, možná budeme třeba i víc, abyste si už udělali potom enchanting, když tak třeba. Enchanting to potom třeba... Až budeme z nedru nejde použít voda. Třeba si z nedru můžeme potom přinést lávu. Vždycky je žendru přinést v kyblíkách a vytvořit si jezírka. No, nebo můžeme udělat ještě jednu věc, kterou bych rád udělal. Kterou? Pak... Lava generátor nebo něco takového? Au, co to je? Co po mně jde? Skeleton, já skočím dolů, a pomoc! Je voda, ne, on se střelí dolů, pomoc, ne, vyhl jsem se, pojď spadnu! Dobře, já. Já jsem profil. Tak, dobře. Krása, já se vlastně můžu portnout, že? Tak, děkuji, ahoj. Nazdar. Jest, co mám? To je ta vodička. Či na jakou stranu je to láva? To je láva. Se dívej, jo? Nech mě půjč vodu, já to jdu dozadu polejt a to zatím můžeš těžit, OK? Počkej takhle, tak. Počkej takhle, ne. Ale... Počkej takhle, to už jako... tady ty nahoře, ne? Zatím. A to jo, ale já chci udělat ještě takhle prostě jakože... Že mě podkopeš, ale vlečeš do té chodby. Počkej takhle, tak. A teď si takhle, teď udělám takovou věc, že bych prostě nemohl do té lávy v uvozovkách spadnout. Tak si takhle dám vodu. No, jako spadnout do ní můžu, ale no, nemůžu. Ale spadne ti tam aspoň ten obsidian. No to nevím, ale to tam spadnout může, ale nemůžu tam spadnout v uvozovkách já, protože no, děje se. Máš ho? Mám ho. Krása. To bude ještě na pár let. Už jsi pomalečku dom, třeba do baráku. Počkej. Já jsem tě ho vzal, já tě hodím do proudu, chytej. Zrovna jsem ten proud vypl. Běž už dom? Tak jsi tady. A čo já vím, kudy to je? Ty jsi taky dobrý pták, ty má. Mě řekneš, běž už dom a já jsi neřekl, kudy? Musíš jít, no. Ne, dolů půjdu, do vojdu. Tam je dům. Tam je dům, no. Tam je dům. No dům tam je taky. Dům Endermanů. Na smrt. A mám teda té lávy natěžit, lávy. Mám toho obsidianu natěžit víc? Já nevím. Tak, jestli teda potom chceš dělat enchanting, tak na ten potřebujeme 4. A na... Na portál na renku potřebujeme tady v těch 10. Takže 14. No. Tak. Úplně stejný jako z čeret, jako to. Ježišmarja.
No do pytle, já už jsem se zase ztratil. Tady jsou všude samý chod, tady jsou všechny chodby stejný, to se nedá. Já si dělá, si to pamatuju, ti to ukážu. Tam to by bylo dá, protože já jsem se ztratil. Už mám za chvilku 10 obsidianu, takže. To budeš mi víc natěděný rychleji, než já to najdu cestu ven. To je asi ono. Už mám 8. A ne, počkej, já to obchčil, víš jak? Budeš se kopat prostě nahoru. Jo. Ne, to nedělej, už mi zpátky, já už budu mít 10. Pozdě, už se kopu. Tak, já mám čas tady bloudit po nějakých pitomých jeskyních, ty krásko. Mám 9. Teď kopu 10. a pak se na to neportnou, ukážu ti cestu, oka? Jenomže já jsem někde teďka v tunelu, jedenkrát jeden, takže nevím, jestli se sem portneš. To jich nedoporučoval, protože jinak se v podstatě už nedostanem. Tak udělej prostě bloky, abych se tam mohl portnout. Tak vidíte, jdeš. Už můžu portnout? Ale venku už jeden, to je dobrý. Já se portnu, jo? Ne. 3? Ne. Počkej, já to ještě nemám. Jako klidně se portnout můžeš, ale jako nedoporučuju to. 3, 2. Čekej, ještě 2 bloky od kopu. Ahoj. Já říkám, čekej, já on se stejně portne. No, tak to je můj sloup, tak běž někam teďka. Kam jdeš? Jdu, ne? Tak ahoj. Zpátky do těch jeskyní, ne? A co? No potom najdu cestu ven! Má na to rychle zbůž nahoře, už jsem v 57, se prosím tě. Tak to určitě. Jsem, no. Už jsem na hlíně, prosím tě. Ježko, jsem se dostal. No, on jsem venku. To určitě. No jsem, no, tak chyba to plně na záznam. To je ale do prdele. Ty píčo, ještě jsem si udělal ten první. Fuj, já jsem se lek. Ok, jdeme to, jdeme k baráčku, jo? Čekaj, já si dojím a... Hej, teď bych zjistil, že nemám 10 obsidianů. To bych to asi... No, co bych asi udělal? 14. Cože? 14 si chtěl natěžit. Já udělal 10. Já už chtěl domů, mě to tam nebavilo, mami. Žádný nebavilo, vrať se a makej. Ještě 4 ti chyběj. Nebo si chceš vykouzlit? Můžeš k něm dělat energy kolektor, nebo jak se to jmenuje, a můžeš to namnožit. Třeba za cobblestone. Za cobblestone? Jo. Třeba. To má jenom AMC64. Aha, okej. Okay. To nevadí, kde uděláme portál? Uděláme tady nahoře, ne? Já nevím, kde bych ho Já už vím, kde ho uděláme, dívej, tady ho uděláme. Čekej. V kopci? Jako chceš vykopat místnost, nebo jenom odkopat trošku kopec? Jenom furt nejzničím. Tak dívej se, dívej se. Já už kopu. You must look at me. Počkej. Já tu alojku zničím. Počkej, to chceš udělat tady? Ne, dívej se, ne. Já už jsem si říkal. Aha, ty tady uděláš cestu. Ale trošku ti to nevyšlo, chlapče. Jak mi to nevyšlo? Takže tam máš díru baráku. A díra v tom... Kupci je na druhé straně. A to je tvoje chyba, já ho udělám jinde. Já jsem kopal, akorát to, co jsi naznačil. Já nic nenaznačil, počkej. On naznačil, potřebuji. Je potřebu, abych udělal takhle, o, takhle to skopal. A nebo ne, to stačí. To nevadí, v pohodě, běž pryč. Tak nic, já jsem takhle dá. Já to zaházím, počkej, tak jdu. Takhle, a tohle nebude ani vidět, že to takhle nějaký jiný. To bude úplně normální. To vlastně musím dělat takhle, že? Raz, dva... Já zatím vycraftím flint and steel. Já taky pocit, že to udělal blbě, ale snad ne. Ne! Když tak máš ukážel, že budeš překopat. Mám to krásný. Máme flint? No, ty jsi ho tam dostal. Já ho mám, dobrý. Tak to ještě potřebuji hodíš, já to vycraftím. Už ho mám. Takže lidi, velký zapal... velký zapal. Tak dovnitř? Dovnitř? Dobře, tak pojď. Počkej, takže brnko mám, jídlo mám, já se brnko skočím... nemám, já si ještě udělám brnko. Já se skočím ukydit ty důležitý věci, takže... Jo, já vidím diamanty. Tohle. Ne, do vojdu, ale... Tohle. Hej, ale já nemám z čeho udělat brnko. Takže tady ty... Já si udělám z diamantů. Ne? Nebude. Ty kráso. No tak nic, tak já už to stačí tohle, já nepotřebuji. Dělat nějaký jídlo, počkej, tak? Já jsem dobrý, já nepotřebuji, tak já už jdu, čau.
Já to jsem si taky jednou myslel před dvěma lety, že jsem dobrý a za během 5 minut mě zabil gas. Je, to tady krásný, jo. Jež gas! Jakkoliv bych to neřekl. Netrefil se. Počkej, tak já tam jdu. A ups, teď už ho možná trefil, no? Do prdele, živa má, jsem zaučil dolů. Ty jsi aj ty nedrru, když tady je uhlí a tak, ale když bacha, to budeš... Bacha. A mě to netěž, hlavně to netěž, hlavně to netěž, protože to máš ještě... Do prdele, on to vypne. A to je podle pikmeni. Čekaj. Au, co to udělal? Bacha. Ty, odrazil jsem. A taky, pojď, treba mu, ne. Ne, jo, dobře, odrazil jsem to. Pojď. Ty. Počkej, ho zabiju mečem, jo, dám mečem, počkej. Dobře. Zabil jsem ho. A mám jsem ještě jednu pigmena, no ty krása. Potřebujem glowstony hlavně. Máš ještě prosím tě ten flinten steel? No mám. Zapálíš znova ten portál, že on ho ten blbec vypnu. To uděláme za chvilku. Ale tady jsou glowstony, ale to jsou vysoko. Ty jsi hlavně pojď na těž... A kde? U portálu, takže já jdu za tebou. Já jdu natěžit ten glow, hele, tam je glowstone. Ale já si půjdu takhle, jedu. Střílí po tobě gás, tak ty vole. On to pode mnou odbořil. Počkej, kde je, au. A já si kvále jsem to schodí znova. Počkej, jak já ho sundám. V pohodě, on po mě co vystřelí, já to ještě tak odrazím. Tak já taky sundám, vydrž. Je, glowstone. Ježišmarja, to je tak super. Tak super pocit. Pokud to nepopadá dolů, hlavně. Prostě, je, aby mi něco spadlo. Mně aby to spadlo, zrovna mi to spadne. A to spadlo, už jich spadlo trošku víc, jo, tak když tak je to pober, díky. Jasně, počkej. Jsi moc hodný. Tyhle to padá až dolů. To padá do lávy. Nepadá. Padá, tady pod náma lápa. Já mou, klidně se nadělat, ty to tam shodím, jo? Mám je? Chytej. Ještě je poslední? Tak já už to mám. To mám, mám celý stack. Já mám 8. Ale tady jsou hnedka další. Ty už nečekám, kdyby mě nadlo. Čekaj, tady si natím nějaký netherrack. Hej, pojď někam jinam, tak kde bude to blíž nad zemí. Okay. Člověk je tady rudy? Je blok. Ne, to bude většinou být pigmeni. Nebo u těch... Proč by nešli pigmeni? No protože ještě druhý, jak spolu vedou pigmeni. A to od kdy? To od té doby, no nejsi v téhle verzi, ale měl by to tak být. Určitě uhlí! Uhlí je od jak živa. Ty jestli tam ty ostatní rudy to nevím, protože to vím, že je v Krechteku, ale... Určitě když začneš těžit uhlí, tak určitě, jakože nether uhlí, tak... Tak tě budou mít pigmeni moc rádi. No co, já mám taky rád. Hej, to tak nahoře, tam se vůbec nechce. Jsme v 71, no tak. My jsme potřebovali jakoby někam níž podle. Žádná, hele, je zlato. Nedr pevnost žádná. Tak to tady asi to. Co tebe tady au! Konečně najdu cestu a my to... Gastík. Je, yeah, hodně glowstone, ale není moc vysoko. Nebo já ho zabít, to už nejde. To nebudu moc palit vůbec. To nejde. Musím rukou, že? Au. Ne. Je to nejde odpalit prostě. Čekaj, jak já to zkusím. Ještě nemůžu. Já doufám, že mě neschodí ten blbec. Já mě to taky nešlo. Au, mě to zapadlo, au! Víš, mě taky. Pozor. Pozor. Nemůžu pryč pomoc. Umřu. Mám pod sebe hodinky vlík vody, ale asi ne, že? Počkej mě. Druhá je. Pomoc. Hovora umřela. Já umřu! Já mám 3,5 srdíčka. Já mám jen, jsem měl 1,5, jsem se najedl a... Počkej, my se uděláme? Aha, to musíme odpalit, to je osudová chvíle. To nejde! Nejde no, počkej. Nejde, ty vole. Já umřu. Já ještě umřu. Počkej, tak zabijem ho ručně. Jo, to jsem si dal jak. Jim udělám. Hej, já jsem odpalil! Pěkně ty, já jsem to viděl. Jo, počkej. Už vymakne to. Jak? Já taky už teďka. Musím to klikat, jak maniak. Ale ty vole, to ti prolítlo ta koule. Víš, jo. Chtěl jsi to? Viděl. Tak. Au. Neodpaluj, teď co jdou dolů, neodpaluj. Dobrý. Takže tak já jdu už ten glowstone, ty zatím tady okay, fight. Já si tady s ním zase aspoň zahraju ping pong. pojď. Zabil jsem ho. Tak to jsi dobrý. Au, já jsem skočil dolů.
Ale tam jsou. Hej, víš co, jdu to vytěžil, musím si dělat platformu, ty to budeš u Čech chytat, že jo, ty budeš moc hodnej. Jo, tady to aspoň nebude nikam padat, jako před tím dělám. Já to nebudu tam moc, než tak dělat moc dlouhou platformu, tak ani to nebudu dělat, tak to padne a všechno pochytáš prostě, ne? Jo, však už mám půl stavku. Je krásný. Je, tady jsou, bacha, tady je láva. Na lávu, bacha, tady je můj kamarád. To jsme dneska viděli, jak se s tebou zkamarádila. Tam jsi pára přišel. Ej, vím si to, ej, mokonám ten glosor není spadl úplně dolů, jo? No. Ne, úplně na klávě, dívej tady, počkej tady. Op, mám ho, prý. Já vím, já jsem ho tam viděl, tak. Kolik máš staka? Já mám staka 30. Prachu nebo bloku? Staku, bloku. Otra! Já mám staka 23. Bloku? Ne. Dobrý, tak z toho ty bloky nedělej. A kde jsi ty? A dole, spočil jsem jakoby dolů. Ty jsi jakoby jak tady pod náma střílat, jo tam asi, počkej, čekej na mě. Tu prdo. Mně se tam nechce ty, to je hrozně vysoko ten glowstone. Jo takhle, počkej, dobrý. Já myslím, že tohle glowstone už stačí, pojď zpátky po portálu, kolik je hodin? Či jo, protože za chvilku jsem muset jít, tak to je v pohodě. Ještě mám 10 minut, 13 minut mám ještě. Tak to akorát se vrátíme a skončíme to, ne? No. Zase to nemáš zase na poslední chvíli. Ne, v pohodě, já mám ještě jakoby čas potom, takže jakoby já to budu trošku, aspoň mám trošku jakoby do zálohy čas, víš co? Tak já si myslím, že dnes, když je to celkem úspěšný, až na to moje jedno extempore. No, moc úspěšný díl teda. Náhodou dostali jsme se do ledru. To je další krok vpřed. No hrozný, tyjo. My jsme tak hrozně pozadu, jsme se dívali na nějaký týpky, tady to hráli. Ve třetím díle už měli tyjo nanosuit. Dobře, takhle, kolik taky nahráli za kamerou hodně. No to hodně, no, to je pravda, my zase skoro nic. Krát, ale tenkrát jedno. I tak hrozně failíme. No, no. Je úplně brutálně, hej, víš, že to portál. Ale to ty lidi baví, kde je portál? Tam už ho vidím před tebou přímo. To je hlavní, protože bych to natáčel normálně sám a jako fakt se snažil, tak to mám během tak 10 dílů jsem úplně někde jinde, než jsme my. Tak, a tady je XPčko ještě. Tak zapálíme hezký portálek a jdu zpátek. To se mi jednou povedlo ještě úplně na staré verzi, tam to bylo tak, že prostě tedy zase mal třeba portál, úplně ten stejnej, tak ono ti to portál ještě někam jinam. Jo. A proč jsi mě říkal, že to nedělám bloky? Ty jsi udělal. Ne, z toho glowstone, proč jsi mě to říkal? No, protože to prostě bys se kraftil bez, no, ne z bloku prostě. To je dobře, to toho praská. Co praská? Takže mi to nějaký divný praskání úplně. Če, potřebuji, víte co, už to uděláme? Jeden, jeden sakra těžko udělatelný item, jo? Který je mega dobrý, ale je hodně těžký, takže když teď budu říkat, co mě máš tak dávat, nebo minimálně mě pomáhat s tím, jo? No. Takže, první věc, co ček potřebuje, tak je nevím, počkej chvilku. Co? Nemůžu to najít. No pojď, jak se tady item jmenuje, takže ho tady hledám. A tady je písek. Počkej, nevím, jestli to někde najdu, počkej, jde ten moc. A je to, ne, tak počkej, já to najdu, počkej, já to najdu. To bude u, aha, našel jsem ten mod. To bude někde u, tady. Tak. 4 obsidiany. Ok, tak uděláme aspoň filozofers. Ok, uděláme filo. Takže hodně, až dáte už, co mě máš házet, jo? Jeden diamant. Počkej, já jsem dole, tak vydrž. Hilo. Tak. Jeden diamant, 4 redstony a 4. No. 4 redstony a už nic. Redstony mě házet nemusíš, protože ty mám. Takže diamant mě hoď. Pozdě. Tak mám filozofer stone. Jo? A k čemu to slouží? Chce podívat. Vidíš? Počkej, já možná vím, jak získat obsidian. Podívej se na různé ty věci a najdi něco, co má EMC. Redstone! Ne, dá si nějaké redstone položit. Počkej takhle, že by takhle, počkej. Ne, to není, co nepočítá jako blok. Najdi něco, co má EMC 64. Počkej. A dá se to položit, jo, samozřejmě.
EMC 64, jo? Mhm. Tak nic není. Co se prohlédám, třeba Iron Block má kolik? Asi hodně, že? No to jo, jako bylo jedna. Jedna. Třeba něco má prostě 64 nějaký blok. Nebo víc těch bloků potřebuji. Co by mohlo mít takový nějaký? A třeba 5? Ne. 8. Má 8. No, to je kůže, 64. To se nedá položit. Česka, česka, česka! Máš? Česka, česka, česka. Potřebuji nějak čestky, kámo. Máš nějaký dřevo? Dřevo je... Mám 620, chybě. No, tak to jsme udělat. Potřebujeme ale víc dřeva. Potřebuju 4 čestky. Tak se pojď vyspát, já jdu natěžit. Počkej, já ještě to vyskočím, že to funguje vůbec. I tak potřebujeme dřevo. To nefunguje. Počkej, už to zkusíme. Čo já to vykopu. Aby se zkusím. Jak se to nabíjí? Všichni nějakým tlačítkem se to nabíjí. Jo, cube, line, ale to se nějak jako nabíjí. To se nějak jako tlačítko takhle dá nabíjet. Arkem? Arkem, že střílim. No to je jedno, ale... jo, Evečkem to nabíjím, jasně. Jo. Takhle když dám tu truhlu třeba do tohle, tak... A udělám tohle. Ta kurva se prostě nezmění. To prostě není blok. No to je krásný. Dívej se. Písek. Písek. Kobl. Krásný. Nádhera. Ach jo. Se mění na bloky, které mají stejný EMC. A prostě tohle má 64 a to nezmění. Počkej, jak to je třeba, když dám na marble? Nebo něco. Počkej, třeba na... Grail, který má EMC 4. Jak to funguje? No funguje. Udělá mi tu sandstone, dívej. Mám sandstone. Proč nefunguje na čestku, druhá je zrovna. Nevím. Na to čestku nemůžu kliknout. Tak jdeme prostě pro obsidian, no. Počkej tak. Respektive, ukončíme dnešní díl, v příštím díle to doděláme. Já hnedka. Jdeš, já jsem ještě něco udělám. Fakt se to nedá jinak udělat, nějaký normální blok, který má EMC 64, asi ne, co? Ne. Tak, nebo? Že? Jo. Čestka má 64, Redstone Torch má 68. Clay, blok kleje! A to je blok, kámo, to musíme ještě vyzkoušet. To musíme ještě vyzkoušet. Tady, mám clay, kámo, dívej, jo? Já mám z toho takhle 4 bloky a prosím funguje. Pojď, já tomu věřím. Počkej. Ježiš, no. Počkej, já jsem ti jeden sebral. Počkej, co udělám. Takhle, počkej, takhle, tak zkusím, jak se to vlastně vybíjí zase. Takhle jo. Prostě nejde. Tak třeba obsidian nejde. Já jsem obsidian! Proč všechno jde a tohle zrovna ne? No dobrý, no, tak v dnešním díle to asi stačilo. Bylo toho dost, co? No, já teďka jdu na trénink. Jo? Počkej, tak já tady jenom ještě tady to dodělám, pozor. Jo. Mám ještě dvě skla, jestli chceš ty tanky. Aha, dobrý, tak. Tady když tak někam počneš skrčovat, už nevím, jak ještě bylo 48. Tak si jevím. Kolik je hodin vůbec? 25 teďka. Mám tak akorát tak, no. Hele, počkej, tak portál do nedru, můžeme smazat cedulku. A dáme si cíl pro příští díl a to je... Transmutation Table. Tation. No, napíšu na druhou stranu, na druhou takhle table. V závorce EMC něco, jo. Prostě EMC napíšu, jo? Jo. No a máš nějakou jednu cedulku? A my jsme ještě jednu jsme měli. Tady je cedulka.
A napíšem tam MFSU, ne, to je asi moc složitý, to ani nepotřebujeme. No, má to dobře, má to myslím 10 milionů, ne? No, nevím, kolik to má, ale je to hodně. Lepší generátory, geotermál, nebo, no, už můžeme, lepší solární panely, solar panels prostě napíšu. To případně třeba můžeme potom i větrnou, ne? Já bych udělal geotermál, ještě. Tak na to vám potřebuješ hodně lávy. No protože bych, já bych to udělal, to je zrovna moc nemáme, co? No, ne, já bych to udělal tak, když se podívej, napíšeš liquid, nebo ne, napíš pipe do toho vyhrávače. Já a vím, tam máš, se... no jasně, a když tam máš, čekaj, no, počkej. Kterou? Power teleport pipe, waterproof teleport pipe. Ano to, čekaj, waterproof, no to stejně potom potřebujeme kaktusy. Aby jsme to... No to je jedno, ale... To waterproof. To je jedno, ale už píš to si zbraně ten item, teleport pipe potřebuješ celkem těžko vycraftit, jo? Protože... No, podívej se sám, ale... Dvě diamantový kolečka. Ale i tak prostě, my to bychom to potřebovali, to teleportuje lávu. No lávu, tekutiny prostě. Já vím, jak to funguje. My jsme si to mohli zapojit do nedru a naportovat si to semka, víš co? A to funguje takhle interdimenzionálně. No. Jo, právě že funguje. Právě že jsme si tam zapojili pumpu, která by nám to pumpovala a takhle tohle a právě že by bylo mega super, no tak jako. A nebo se to ještě dá udělat tak, že bychom tam prostě, co jsem teda to vždycky dělával já, že bychom se tam přímo ty geotermály zapojili do nedru. No. Tam k tomu připojili třeba MFSU. Nebo tohle asi ne, to ještě nemáme, ale třeba MFEčko. No a pak bychom si to portovali tak pipou, tou power teleport pipou. Tak můžeme? Jo, můžeme. Tak, tady je baráčku nebo kde? Kdykoliv. Tak třeba tak, ne, u těch cedulek? Končí. Dobře, tak to ukončíš? No tak já bych určitě chtěl všem poděkovat, že jste zhlédli tohle video. Jestli vám video tak určitě líbilo, tak určitě dejte like. Jo, a ještě mi napadla jedna věc, kterou bychom měli určitě na závěr videa říct. No. A to je ta, že jsme se s Gorem dohodli asi teda, že to není jistý. Ale pokud se vám tahle série bude líbit a chtěli byste hrát taky s náma Tikit, tak bychom založili veřejný server, který by byl pro každýho. Uh-huh. A k tomu bychom se ještě tak dohodli. Jo. Začal jsem, my jsme to udělali, takže to jsem jen chtěla říct na závěr, takže jestli vám ta série líbí, určitě uděláme server, jestli se vám líbí, dejte nám vědět tím, že dáte like, nebo nám dáte odběr. A uvidíme se u dalšího videa, nazdar. Ahoj.